Dobrý den, jmenuji se Alžběta Brilová, jsem realitní makléřka a dnes vás vítám v Pražské Uhříněvsi, konkrétně v části, která se stala perfektní rezidenční lokalitou s úplnou občanskou vybaveností. A co se týče dopravní dostupnosti, tak 5 minut chůze odsud jezdí ve špičce co čtvrt hodiny vlak, který vás za 20 minut dostane na pražské hlavní nádraží. Pojďte se podívat. Pokud se vám tento byt líbí, tak mi napište nebo zavolejte a domluvíme si prohlídku. A pokud se vám líbí způsob, jakým pracuju a potřebujete něco prodat nebo pronajmout, tak mě kontaktujte taky. Naschledanou.